Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, danglesovou video si vychutnej. Jo a třeba taky zadej like, jo, 1000 by se docela šiklo. Myslím to vážně, klikej. Protože když klikneš, tak dostaneš přesně to, co jsi pod stromeček přál. Jinak tam najdeš jenom nějaký smradlavý fusekle a to asi nechceš. Z jakýho Luigi jsme nachystaný? Tohle je naše kocápka. Kde konečně musíme chytit to kapři skoro Vánoce? No tatko, jsi si jistý, že něco chytíme? Tohle je totiž moře. A v moři kapři přece nežijou. Co to meleš, ježišmarja? Tu máme jako chytat v jezeře nebo kde? Prostě jdeme chytnout kapra. No a kdyby jsme ráno nechytli kapra, tak třeba lososa, co já vím. Já nebo velrybu, to je jedno. Hlavně když budeme mít pěkný Vánoce, ale mohl si to naklí koupit v obchodě. Cože v obchodě? To vůbec, já jsem přece drsnej. Chytím normálně kapra, vezmu ganu a hezky to do něj našiju. Takhle se loví kapři. No, tak vidíš, tak pojď za tatínkem, až zažijete nějaký dobrodružství. Tako, tatko, to bude dobrodružo. Já, Marshmallowku, tohle je taková pánská jízda. Ty zatím doma povysávej úklid, víš co, vánoční úklid, je to potřeba. No, ale no jasně, jasně, danglí, tak si to užijte, ahoj. Luigi Bíre, tučnej soudku na serej a vyrážíme. Tohle bude jízda. Tatko, ty seš normálně úplně štěstím bez sebe. Jo, protože tohle bude totální dobrodružství. Vyjedeme někam na širý moře a máme se na co těšit. Nechceš si kormidlo? Tak jo. Dobrý, hele, zkus to vzít a já si tady budu užívat. Yeah. Tohle jsou prostě klasický Vánoce. Místo toho, aby sněžilo, tak praží slunko. To skoro na opalovačku. Ale jo, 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 dobrý, hlavně do ničeho nenapér. Tak, tudy, teď zahadit třeba doleva a myslím si, že za chvíli budeme na širý moři a tady už se budou chytat rybky. Dobrý, vezmeme prut a jdeme na to. Wo, wo, wo. Tačko, co se to děje? Hoši, co se to děje s tou lodí? Kámo, kámo, já jsem si to fakt nedotkal. Co to je? Napište mi do komentářů, jak se tohle jako může stát. Asi se objevil hack. No jo, dejte like na video, tačko, co se to děje? Hoši, já nevím. Ty vlny úplně, kámo, tohle jsem ještě neviděl. Kámo, to by se to normálně splašilo. Já jsem myslel, že se může splašit jenom divoký kůň. Pomoc, tati! To nesvědčí nic dobrýho, počkej, já nasednu. Uo, mě to úplně vyhodilo. Pomoc! Kámo, já potřebuji naskočit na tu loď. Zase mě to vyhodilo. Tati, pomoz mi! Ježiši, už já se tam nedostanu. Já se nemůžu dostat na tu loď, mě to úplně vyhodí do vzduchu vždycky. Může mi někdo vysvětlit, co je tohle za bugec, a jestli se to taky někomu stalo někdy? Tati, já už Já tak na tu loď se nedostanem. Kámo, kámo, to zahodilo. A počkej, co ta loď? Nám se potápí kocápka, kámo. Tak to není dobrý. Tati, papa, se to úplně zahodilo pryč. Jo, Luigi, to je paráda, ale máme asi větší problémy. Tato loď se potápí, no a jsme docela daleko od břehu. Kámo, co budeme dělat? Jestli se mě ptáte, jak se nám loď potopí v Brew Game, no tak sám nevím, ale jsme teda pěkně v háji. A nefunguje ani kormidlo. Ach, jo, já jsem věděl, že ti nemám věřit. Nebo, když tak jenom ty, ale já jsem důležitý. Je tu jako blbý, jo, ale teďka asi to vypadá, že nás nikdo nezachrání. Cože, tatko, děláš si srandu? A co to budeme dělat? No já nevím, můžeš si zaplavat, ale je to fakt dálka. Slyšel jsem, že v moři, nebo spíš v tomhle oceánu, že už na loci, tak co kdyby si nakrmil, abych já mohl bezpečně proplout? No, tati, radši chytni nějakou rybu, bude to asi dlouho. Jo, vypadá to, že k Vánocům kapra mít nebudeme, ale budeme ho muset sníst tady. Kámo, to si nemůže udělat ani oheň. Ostrov je docela daleko, potřebovali bychom se k němu dostat. Luigi, mám to. Paráda, je to. Dobře, tačko, zkusit to chytnout, a mám hrozný už hlad. Hele, smrade, byla někdy chvíle, kdy jsi hlad neměl? Nebyla. No, tak vidíš, spustíme návnadu a zkusím teda něco chytnout. Kámo, ale ta loď na křivo mě docela jako znervozňuje. Kámo, chytni něco. Tati, kolik jsi Jenom tvojí maminku. Co? Ale nic, nic, nic. Jak dlouho to bude sakra trvat? No, my tady fakt umřeme. Dobrý, takže prutáme k ničemu. Kámo, já neumím chytat ryby. Prostě mi to nejde. Kdo umí jako lovit ryby? To já si myslel, že to je třeba za 5 sekund chycená ryba. Takže to trvá třeba hodiny, ale my moc času nemáme, když se nám potápí loď. Jo, to je pravda. Za chvíli tady umřeme. Utopíme se, kámo. To je docela jako humus. Ani jeden z nás jako úplně neumí plavat dobře. A ještě ti žraloci. Lidi, musíme udělat nějaký SOS znamení, aby nás někdo našel. No, jak to chceš udělat, tačko? Mám tady u sebe ganu, tak můžu ji střelit, ale to až někoho uvidíme. Ale teď někdo najede a naše loď je fakt napadr, ať už se potápí.
tady? Neboj, v klidu, za chvíli určitě někdo přijede. Dívej, to byli jaký týpci. Hej, potřebujete pomoc, běhne mi zrovna kolem, čau. Co se vám stalo? Tak snad vidíš, ne, normálně se nám to rozflákalo. Hele, nemůžete nám pomoct? Máme asi defekt. Ale co, jaký defekt? Lodě defekty nemají. To vypadá, že se to fakt potápí pomalu. No právě už musíte nám pomoct. To bude ale problém, protože my jsme dva na skutru a víc se nás tam nevejde. A jo, vlastně, Luží, počítáš taky dobře? Jo, tatko, že tady zůstaneme. Co naopak, že tady zůstanou ti týpci. Tak a teďka hezky si běžte do té zadní části té lodi, aby se vám nic nestalo, chápete? No, cože? Hlavně nestřílej. Dělej, běž dozadu, já na to nemám tady hodiny, navíc se potápíme tak rychle. Takže pánové, já vám děkuju, že jste mě zachránili, tahle loď je vaše. Byl to dobrý výměný obchod, jo, tady váš skútr za tuhle loďku, tak se mějte. Počkejte, tak zavoláte pomoc, ne? My tady přece nechceme zůstat, když jsme vám přijeli pomoc. Co? Si tu loď oprav, kámo, my jedeme. A ty víš, že máš docela málo benzínu. Proto jedeme tam, kde je to nejblíž. Tatko, ale zpravo je to nejblíž. Snad vím, kde je to nejblíž. Počkej, tady je to fakt nejblíž. Tak mám odbočit. Tatko, teď už to přejel, teď už je to blíž k tomu ostrovu. Ach jo, dobrý, hele. Dojedeme na ten ostrov a tam určitě bude něco bezpečného. Tak ty jdeš úplně tady fakt riskantně. Klidu, dívej. Tak, zaparkoval jsem to jak mistr, ne? Dobrý, aspoň, že jsme na pevnině a myslím, že oni to zvládnou. Ale jo, prosím tě, proč by to nezvládli? Říkali, že jsou prej mistři a že se v lodích vyznají. No tak dobře, tak kdy říkáš? Ty mi to vždycky tak zblajzne. Ach jo, ta loď je úplně na dně, už se potápíme. Ne, prosím, prosím. Já se utopím, A sakra, oni fakt nejeli pro žádnou pomoc? Já lidi, věř mi, oni jsou určitě v pořádku, ale tamhle, kámo, to je přesně ono, ježišmarja. A ty vytrubíš, kdy už nás přijdou zachránit? No ty krásno, dvě kočky, jedna už je taková teda potrhaná, to vypadá, že už jsou tady dlouho. Tatko, co se to dělá? Už zase dělá ostudu. Kdo jste? No konečně, naši zachránci! Tačko, kdo to je? Hele, nevím, nějaký kočky. Tak jo, hezky si je rozebereme. Jakou si bereš? Ty si klidně vem tu s tím potrhaným oblečením, když to je pěknější, já nevím. Vem si prostě tu hnusnější a se zbudu pěknější, to je jednoduchý. Ale tačko, teď máš přece maminku. Teďka nevím, jestli jí máme, protože jsme trosečníci. Nazdar, kočičky. Hele, máme takový problém, jo, my jsme tady přijeli se skútrem, ale nám došel benál. Kde máte vy loď? Co? Počkat, vy nejste zachránci? Ne, my jsme trosečníci. My jsme mysleli, že nás tady někdo zachrání. My jsme tady už několik měsíců. Nikdo nám zatím nepomohl. Lidi, vypadá to, že se asi vzájemně za chvíli sežereme. Ty holky jsou tady už asi dlouho. Tatka, já mu rozdají hlad a to mladám. No a to jsme ještě nechytli ani toho kapra. Co budeme dělat? Co? Kapru máme celou ledničku. Počkat, vy tady máte ledničku. No tak paráda a dokonce kapra. Lidi, na Vánoce asi bude kaprál. No jenom asi se dožijeme, samozřejmě, tačko. Zatím to totiž nevypadá. Ukáž, mají tam. Je tam kapr. Kámo, mají tam kapra dokonce naporcovaný, jo. To si nemyslíte, holčiny. Já bych ho když tak odbouchnul. No tak co budeme dělat? No já nevím, já už mám hrozný taky hlad. Tak jsme teďka tady čtyři, to znamená, že teďka máte ještě o dva víc, koho budete krmit. Budete mě hezky krmit, nebo budeme muset jíst? Taky jo, neuděláme třeba vůr, aby jsme postavili loď a vypadne moco. Co? Tebe asi větší blbost nemohla napadnout. Jaký vor? To nedává smysl. No to je nápad. Vor by nás mohl zachránit. Jo, souhlasím s tebou, kotě. Lidi, prostě nenavrhl dřív, už bych se do toho pustil. A nebo budeme prostě střílet do vzduchu a počkáme, až někdo si to všimne. To je taky dobrý nápad. Prostě vezmu gano, nabiju a bom. Na druhou stranu, Luigi, ona se mě stejně nelíbila. Co to? To si dělá srandu, ne? Ach jo, několik měsíců jsme se znali a teď už jsme jenom tři. A nebo možná dva, teda co? No dobrý, konec srandy. Prostě budu střílet do vzduchu a počkáme, až přijede nějaká loď, třeba nějaká přijede. A tě ale myslel to, že jako moc nábojů nemáš. Tak snad vím, ne? Už mi došli, a sakra. Tak dobrý, tohle je asi naše konečná. A do prčic, no, tak to je fakt super.
Zajímavý, opravdu zajímavý. Přijde mi, jak kdyby na tom ostrově někdo střílel. No, radši to prověřím. Na ten ostrov totiž nikdo nejezdí. Co když jsou tam nějaký trosečníci? Pomůžu jim. No, nebojte se, záchrana mi se začíná. Ty kráso, ten kaprál v té ledišce ještě bude čerstvej. No, super. Tak, tady jsme, kámo, tady jsme. Dobrý, taťko, točí a jde za náma. Zbalte si kufry. Aha, já žádný nemám. A tak tím ještě líp, padáme odsud. Nějaký náborčíček nás zachránil. Pane, my vám moc krát děkujeme. No, ale samozřejmě za málo, nasedat. No, koukám, že jste fakt trosečníci. No, my jsme spíš takový jako kámo piráti, chápeš, jo? Takže tu loď hezky naval. No, děláš si srandu. Já se vám tady snažím pomoct a ty mě ještě chceš ukrást loď. Takový jsou pravidla, kamaráde. Vypadni z té lodi, jinak to tady normálně koupíš. Tatko, tatko, ty přečerté zbraně už nemáš náboje. A sakra, lidi, děláš si srandu? No, viděl jsem to. Já, tak jo, obracím loď a vy tu zůstanete. Ne, počkej, pane. Já vlastně za nic nemůžu. To Luigi od mě totiž navedl a říkal, ať vás odkrágluju, ale já jsem nechtěl. Já jsem vás chtěl normálně prosit. Jestli tady chcete někoho nechat, tak nechte jeho. A co tak to už jako přeháníš? Ach jo, jeden větší lupák než druhej. Hele, nasedněte a vás odvezu na břeh. Mám to plný zuby. Vidíš, usmlouval jsem to. A co bude na jídlo? Co, to došlo. Dobrý, Luigi, vyber toho kapra z té ledničky a musíme rychle domů. Já jsem ráda, že konečně budu doma. Tak jo, držte se a jedeme zpátky do Brew Game Room. Taťko, tak já mám radu, že máme toho kapra. A uvidíme, co na to řekne Marshmallowlek, že jo? Hej, Marshmallowku, jsme tady, máme kaprála a můžeme konečně slavit Vánoce. Co se děje? Musíš tak rozuřená. A vy nevíte, kolikrát jeho jako je, nebo co? No, tak vzhledem k tomu, že jsme uvízli na ostrově, tak fakt nevím, kolikátýho je. Nezlob se, ale nemám hlavě kalendář, nepamatuju si to. Už je dávno 1. ledna. Kde jste jako byli? Vánoce sama, Silvestra sama, všechno jsem musela slavit sama. Jejda, to jsme tam byli tak dlouho. tak toho kapra už asi nepotřebujeme. Napište mi do komentářů, jestli někdo nechce kapra, protože já už ho teď nepotřebuju.